Zdravím lidi a vidíte na mém kanále, kde se nepřirozeně naseru a něčím, než by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska na začátek bych chtěl zmínit, jak udělat úspěšné video. Pokud chcete udělat úspěšné video, tak je nutné mluvit o něčem, k čemu se hodně lidí může připodobnit, co hodně lidem bude povědomé v jejich vlastním životě. Takže rád bych mluvil o tom, jaké je to být tělesně postiženým. Ty vole, ale na té tý staré židli sami se blbě sedí. Mnohem lepší. Víte, chtěl bych mluvit o tom, jaký je to vlastně být tělesně postižený v dnešní úžasné společnosti. Mnoho lidí si právě říká, ty vole, lidi jsou strašný zbrdi, takže bej tělesně postižený nebo nějak jinak znevýhodněný. To znamená, že lidi na vás budou ještě větší zbrdi a je to prostě katastrofa. Víte, a tohle je právě možná důvod, proč já mám takovou důvěru ve společnost a v lidi obecně, protože já vidím to, jak se lidi chovají docela dobře. Je překvapivý množství lidí, který v tramvaji stane, když já vlezu dovnitř. Překvapivě velký množství lidí mi nabízí pomoc. A vůbec je to až zvláštní, jak milí lidi dokážou být. Ovšem, ta sranda je ta, že některý lidi dokážou být až moc milí. Člověk by skoro řekl, že depilně milí. Je to třeba tím, že mě mají tendenci chválit za každou totální píčovinu. Takže to dopadá tak, že mě cizí lidé na ulici chválí za to, že dokážu vylíz do schodu, vlíz do tramvaje, utrhnout sáček v obchodě v Tesku. A ne už mi řekli, že jsem šikovnej. Šikovnej za to, že dokážu utrhnout sáček v Tesku. U rohlíku. Šikovnej. Tohle je popravdě vždycky taková rána do ega, protože bych řekl, že dokážu docela dost věcí, a lidi mě chválí za to, že dokážu utrhnout čláček. Tada! Sluníčko, sluníčko, po maličko svítíš mi do ksichtu, rozbiju ti držku. Ty mě fakt nasereš. Problém je pak teda ten, že lidi se mě snaží pomáhat nad rámec toho, jak moc já bych chtěl pomoct. Což například znamenalo to, že když jsem byl v Rusku na letišti, tak trvali na tom, že mi dají krásný invalidní vozík a budou mě po tom letišti vozit. Prostě, abych nemusel vycházet žádný schody a všechny tyhle ty problematické věci. Já chápu, že jsou hodný a zároveň, že si kryjou prdel, protože kdyby se mi něco stalo, tak by to bylo pro ně docela nevhodný a oni by se asi cítili velice blbě a pravděpodobně by se obávali, že bych já po nich chtěl vysoudit nějakou krásnou sumu. Ale potom to dopadá tak, že já sedím v invalidním vozíku se svýma berlama takhle a čekám, až oni nějakým skurveným autem, který jede kurva pomalu, přivezou k letadlu, pak mě vyvezou z toho auta, což trvá skurveně dlouho, pak mě dají do nějakého jiného transportního auta, který prostě vyjede takhle pomalu nahoru, tam se otevřou nějaký skurveně dlouho se otevírající dveře do letadla, a těma já se dostanu do letadla, abych potom v normálně šel už na svoje místo. A tohle se samozřejmě opakuje i při příletu. Takže já koukám na ty schody, které vedou přímo do toho autobusu, abych mohl v klidu do terminálu a oni mě k těm nepustějí. Já prostě nemůžu na ty skurvané schody, který výjdu úplně v pohodě, sejdu úplně v pohodě, já bych je dokázal si jet ale ne, já musím čekat na skurvaný vozíček. Jak říkám, je velice hezký, že lidi chtějí pomáhat, ale občas by mohli pomáhat trochu míň. Tohle mimochodem byl právě tématem kampaně, která se jmenovala Chodící lidé. Ta kampaň byla založená na premise té, že prostě lidi chodící, normální lidi prostě v tuhle tu chvíli tak, jak jsou, jsou jakoby ty tělesně postižený, protože všichni ostatní umíjí lítat. To znamená, že vy normálně chodící lidi samozřejmě víte, že dokážete dělat všechny ty věci, které dělají všichni ostatní. Ale ty lítající lidi se chovali k těm chodícím, jakože nedokážou vůbec nic. No aby tohleto video mělo nějakou pointu, tak já vám teda řeknu, jak se chovat k lidem, který mají nějaký tělesný postižení nebo nějaké tyhle ty problémy. Chovejte se k těm úplně normálně, jenom za předpokladu, že se vás zeptají o pomoc, tak jim pomožte. Tady. Jinak okrát poušejte v dopravních prostředcích bez vyzvání, to je taková obecná slušnost. Ale pokud je lidi odmítnou, tak prostě netrvejte na tom. Když někdo odmítne pomoct, nechte tyhle ty lidi bejt. Nechtěj. Je neprostě blbý chválit lidi za věci, které jsou absolutně průměrné. Protože potom ten člověk se cítí přesně tak, jak vy byste se cítili, kdyby vás někdo pochválil za něco, co je úplně běžná věc. Prostě jako kretén. Ok, tohle bylo asi vlastně všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě vaše názory mi můžete nechávat v komentářích. Ty nejlepší, nejkrásnější a nejšikovnější budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu. Tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo. Zatím se mějte a čau.